Anna Sisková po dvoudenním vystoupení na Barvách pro budoucnost. Jak byste zhodnotila tyto dva dny, kdy jste prohrála s Miriam Kolodějovou a také Mix? Jo, tak včerejší zápas jsem hrála proti dobré soupeřce. Docela jsme se tahali, tam byla škoda podle mě první set, kdy Miri hrála úplně fakt fantasticky, první tři gamy, jsem neměla šanci. A potom jsem se nějak začala chytat a měla jsem za stavu 3-4, 40-15, ještě výhoda, ten game jsem nevyhrála, tam si myslím, že rozhodl první set, pak jsem prohrála 4-6. Ve druhém setu jsem, nevím, něco se tam změnilo a vyhrála jsem 6-2. A třetí set Miri si pak vzala vlastně, zavolala fyzia. A nevím, čekali jsme docela dlouho, tak možná to rozhodlo, nevím, jestli mě to rozrušilo, ale nemohla jsem se chytnout, hned jsem prohrála první tři gamy ve třetím setu a pak už jsem to asi, prostě jsem prohrála, no. Vy jste nastoupila také do Mixu? Nikdy Mixa nehrála a spíš bych řekla, že to byla taková sranda, hlavně všichni čtyři hrajeme výborně debly, bych řekla. A bylo to takový nahoru dolů, no, taky škoda první set si myslím, druhý set tam jsme měli vlastně 2-5 už a tak dali nějak jako strašně mě vyhecoval, nebo vyhocovali jsme se, že to ještě otočíme a nějak jsme to otočili a v ten super tiebreak, to je prostě super tiebreak, no. V čem to bylo jiné oproti ženské čtyřhře? Tak v tom, že třeba Dalík, nebo kluci i ten Matěj výborně servírujou, takže v podstatě my jsme ty gemy, nebo to byly skoro lehký gemy, že jo, na naší straně a na jejich straně, když servírovali kluci. Takže asi v tom to bylo jiný, chodilo se hodně na síť, a nevím, byla to taková sranda spíš. Šetří do vás kluci při podání? Tak za začátku tak jako neservírovali na mě, nebo ten kluk neservíroval na mě první servis, ale i tak to nebylo úplně příjemný returnovat. Tam bylo hodně diváků nebo hodně tenistů ke konci, co jste na to říkala? Jo, tak chtěla jsem hlavně vyhrát, protože to bylo docela, nebo ne vyhecovaný, ale tak fandilo se. Takže jsme chtěli vyhrát, chtěli jsme vlastně bojovat za každý míč, akorát se to nepovedlo, no. V dnešním pátečním utkání jste hrála s Anastasií Detuk jenom 3 gemy. Co bylo soupeřce? Nastas má natáhlý nebo možná natržený tříslo a nemůže v podstatě ani chodit. A já jsem měla hrát hlavně ze začátku s Jessicou Malečkou, ale to jsem slyšela, že je taky nějak zraněná. Takže myslím, že už tady nemají nikoho jiného, kdo by mohl nastoupit a nevím, no, bolelo jí to, nemohla se hýbat, takže to skračila. Vy jste tak na Barvách pro budoucnost hrála po 4 měsících soutěžní zápasy, jaké to bylo? Tak já jsem hrála druhou ligu, takže tam jsem hrála, myslím, 3 zápasy plus nějaký debly a hrála jsem extra ligu na Slovensku a navíc jsem ještě maturovala, takže já jsem ani nemohla moc hrát třeba ten turnaj ve splavech. A jak probíhala maturita? No, tak byla jsem nervózní, ale udělala jsem to, bylo to nakonec úplně v pohodě. A jaké jsou další studijní plány nebo tenisové vůbec? Tak teďka záleží, jestli povolí ty turné nebo nepovolí. Budu hrát asi, nevím co, vlastně budu hrát i turné v Liberci a v Prostějově. A jestli budou chtít, tak budu hrát i tady za Prostějov. A potom, když povolí ty turné, tak budu hrát asi turné 15, nějaké 25. A máte v plánu jít na vysokou nějakou? Nebo? Jo, jsem přihlášená v Olomouci na filozofickou fakultu, takže tam jsem přihlášená, tam asi budu chodit. No.